Seznamte se s Martinem a Denisem. Oba plánují další dovolenou. Martin, no ta už to má vyřešené. Na 2 kliknutí si zarezervovala hotel pomocí služby DHPay. A Denis? Ten už to nějakou dobu zná, ale vybral si hotel, který DHPay nenabízí, takže ho z toho bolí hlava trochu víc. Martin má skvělý den a stejně tak hoteliér, u kterého si ho objednala. Díky službě DHPay je správa jejich placeb a cashflow hračka. Žádný povyk, žádné sledování, vše je automatické. Rezervace jsou spouštěny v její evidenci. A díky tomu je proces platby pro cestovatele tak jednoduchý, že rezervace jen přibývají. DHPay nabízí řadu místních i mezinárodních platebních metod. Všechny bezpečně jak pro hosty, tak pro hotel. Zlepšete zážitek z online plateb pro váš hotel a vaše hosty. Vydrž, Denisi, ty prázdniny si zasloužíš. A příště si vyber hotel z DHPay.